Nyní se představí soubor Malý Žižkoviánek z Moravského Žižkova, vedoucí Jaroslav Švach a Mirka Kvitová, název pásma Na husičky a doprovázet je bude Petr Tomán. Thank you.
Balonskory.pijával, srdcípečka jí dávala. Běží to z potoku, od roku do roku, a vždycky dopředu, a nikdy dozadu. Pověz mi po roku, co je to? Běží to z potoku, od roku do roku, a vždycky dopředu, a nikdy dozadu. Pora! Když jste to tak udělali, tak si ty šátečky můžete vybrat, ale nesmíte mi plošit rybičky.